Halo. Ahoj. Jo. Já kameruju. No. A nemám zaple. Debile. Až teďka. No, tak znovu, jak si dal pusu. Jo. Jdete? Jo. 2,60 a něco. To je 60, 10 kg. 10 to. No. No. Ima su mas avli te pil cigaretle. No tak zblízka. Dost je velká, ale že? Já jsem ji oblíkala do pačky. Jo, však si máš mám demektecina. Ale měl domu bolesti o 12:30 ráno. A nejdu ta primande Anglias. Můžeme pre televize mít kabel. Ukaž faši. Jo, kecias. Ještě už vyvrátí ven. 4,40, co bys narodil? 4,40. Jo. No, najdíte. Díte. Zuzka napučila, že to, a tu Kanaděz. Že mi snudeš, že ona tež bude mít takový porod. Kdo desňu? No, mami, no, mami. A jak kdo desňu? Porodu. Zuzka. Však ty pokud chcete, aby ona byla těhotná, aby šla ona rodit? A teda pozdravím teda, že Karla teda spokoj, že jsou kamarské, ty dělají ty rodinu. Zuzka. Jo, dobré. Nie, Julie. Oh. No, spíš quase minuty. Jo. Dobré. Dlužíme 3,20 Kč. Vzal si ten suna na to? A flašku? Na sokery na Kaj to máš? Pojď. Mango Zdenek a kana ganjaskava, tak tohle mango kirava. A kana Zdenek mango ganjaskava. Jo, je to škál pašití, a nebude mám být ty To na kesa vybala. Oni blond balalaní. Úplně pární. Blond bala. To tam nebylo jináčí, a co má byl, nebyl jináčí. Tam byly bílé. Ten za ten, a ty musíš koupit nový. To je ten, no. Dobré, díky ten. Jo, a dost bala. Ženka do roka přišla to. Jo, ale až trávava tele. Moment bych som upremi, čo už raz mám viděl na tele. SMS-ky malý holí. Ne. Ona bude více na to než Jo, dobré. to vidím. Dobré. Jo, dobré. Já kašli. Udělal si už Zdenek suna? Mhm.